Zdeněk Godla. To je potlesk. Dobrý večer. Jako ty řekneš dobrý večer a oni se smějou? Ne. No, dobrému komikovi stačí málo. A ty teďko budeš hrát v novém pokračování filmu Bastardi. Máš ano. Tam krásné role. A tady máme dokonce ukázky z natáčení. Můžeme se podívat. Akce. Akce. Ceno? Akce, jo? Jo. Budeme to dělat. Já nevím, jestli jsem tak opilej, anebo jestli mě ta cegra to se líbí víc a víc. Mně se líbí ta tvoje doktorka. Doktorka? Ty krása. A to je těžká lymfomanka. Těžká. Těžká se jakože je nemocná. Co? Ne, jakože má ráda hrozně sex. Ty krása, ty. To má takhle nic. No tak to je hezká role, ne? No. S paní doktorkou. Jo, to je super tam. No, ona, nevím, jestli měla manžela, ale myslím, že není vdova, ne, to ne, ale myslím, že je sama, ta doktorka. Ta nymfomanka, ta nemocná. Ta nymfomanka. Hezká role, ne? Jo, to, mě to bavilo úplně, to jo. Je to vidět, jsem to pak vysvětloval manželce, ale pochopila to. No ne, jako když tě probudili, tak to vypadalo, že jsi hezky zahrál. To je jedna z hlavních rolí. No já jsem byl právě... My jsme slavili tady to, že? Ne. A slavili jsme až do 6 do rána. A pak 6 hodin jsem si šel lehnout. Kam jdeš ty hodin? Máme nástup 6 hodin. Říkám, cože, když jsme ožrali? Když jsme ožrali, takže... Ty jsi říkal, cože, když jsme ožrali, musíme jít spát? A oni chtěli, abys točil? No jasně, no, 6 hodin byl nástup, že jo? A byli jsme v Chánově, tak říkám, ne, to... Tak jsem tam, nějak jsem se zamyslel. Zamyslel se, znamená. No, zároveň teďko na Slovensku už měl premiéru film Invalida. Podle některých jeden z nejlepších, nebo jedna z nejlepších komedií na Slovensku za posledních asi 30 let. A máme tady taky ukázku, tam máš taky krásnou roli. Jo, to... Co se stalo v tom muzeu? Pustíte ma, já tam mám kamaráta. Já ti pustím. Já nevím, já jsou tam ani nebo. Pán Angela, však jsme vás tam našli. Vy jste náš jediný svedok. Když vám povím, tak mi nebudete věřit. Zkus. No všetko sa to začalo tým kanálom. Krásná role, nacistická uniforma. No, jako to nebyl záměr, to bylo jako, že... on chtěl pomoct s tou válkou tam s těma gengama, říkám, já ti pomůžu. A viděl jsem, bylo, že tuhle tu uniformu a koukám, tu značka Hugo Boss. Tak si ji vzal. Tak jsem si ji vzal, že jo. Jasně. Aniž by jsem si uvědomoval, že to je nacistická uniforma. Takže mě zajímala jenom ta značka. Ne, jasně, no, on Hugo tehdy šil navzdory příjmení a kresnímu jménu pro Wehrmacht, že jo, takže co byla ta kvalita. Ty tam prihraješ Roma z osady, což je něco jako dobrý voják Švejk? Ano, něco takového, no. Protože on spadne do toho kanálu, no, spadne, oni ho tam hodějí, že jo, někdo zbije tady z těch lidí a já jsem si myslel, že ty děti, co ukradli ten dekl z toho kanálu, že jsou na vině oni, takže kvůli ním tam spadl, takže si to kladu za vinu. Takže mu chci pomoct, tady to, on je rasista, tady to nechce cigání, tohle to, víš, pryč a tohle. Ale nakonec jako se podá, protože za ním pořád lezu a pomáhám mu, že ho strážím. Jasně. Toto, že... A ty tam ale mluvíš slovensky. Ano. A to je to uměl, vlastně tatínek je z Prešova, ne? Z Prešova je táta. Takže slovenština nebyl problém, rozuměl jsi všemu? Rozuměl jsem, no všemu ne. Tam bylo třeba jako i slovo, to oni tam hráli, ty Vietnamci, to bylo v jiným, to Vila Lucia, a oni tam hráli, ty na Vietnamci. Na Slovensku si hrál ve filmu, hráli tam No, Vietnamci tam hráli jako na tyho, zpívali tam. A já mu říkám, čo si olej nerozlieval? Protože tam byl takový flek, tady to. A on, čo si olej nerozlieval? Já jsem to neměl říct, nerozlieval. Nerozlieval, no, tak mi to nešlo, jakože. Chápu. Tak mě to učili a pak jsem to dal, no, pod 10. klapku. No chápu, takže slovenština nedělá problém? Ne, už ne. Už ne.
Prosím tě, no ty taky jsi, teď reprízujou Most, tož byla jsi taková první. Ty jsi byl překvapen tím úspěchem, který vzniknul pomoci, že se s tobou lidi chtějí fotit? No, já jsem to vůbec nečekal, já jsem nevěděl, jako, že už ten Most je venku nebo tohle. Ale když jsme šli s manželkou do Kauflandu, tak to byl vím, to byla střela. Tam bylo tolik lidí a říkám, což je takový nával. A všichni můžu se s mámou fotit a ty já jsem se fotil, až mi tady jsem dostával křeče. Já jsem točil na každou stranu a všude na mě klepali, že se chtějí o to vyfotit. A říkám, a proč? Já zrovna se mnou, ne? Říkám, ty se mnou se nikdy životě nikdo nefotil, on s cigánem. A najednou všichni? A najednou všichni se chtěli fotit. Říkám, co se, a vidíte, Franta z Mostu a tady. No, a říkám, jo, a Most. No tak to byla slavná role. Tam byla postelová scéna, slavná. To si prý těžko doma vysvětloval. No, to jsem, tam jsem se právě zakoktal. Jo, protože tam jsem, první to bylo tak, že manželka, to bylo, já jsem ten scénář měl doma. Uh-huh. A říkám, já jsem to nechápal. Říkám, ty, s chlapem? Říkám, že jsem budu hrát buzeranta, ne? Tak jí to dám, říkám, přečíte to, ne? Ona říká, cože? A ona to pochopila, jakože jo, ne. Jo, žena pochopila, ona že tam nebudeš. Pochopila. A ona mi říká, ne, ty musíš do toho. A říkám, proč? Protože poprvé v životě mi zahneš s chlapem. Říkám, to ti poradila manželka? No, říkám, tak to vůbec, to já jdu. Jsem šel za Honzou Pušinovským, oni byli domluvený s Martinem Hopmanem asi, i s tím Edou, že jo. A teď já mu říkám, hele, je to pravda tady to? Říkám, no počkej, ty jsi nevěděl, že to je Erik Stark? Říkám, jaký Erik Stark? Jste říkali, že to je Erika? No prostě mě úplně přesvědčili, že to je fakt chlap. Říkám, tak to se na mě nezlobte, hoši, říkám, do toho já nejdu. A ty vidím Martina, jdu se zeptám Martina, že říkám, asi mi řekne pravdu. Říkám, ty Martina, on říká, jo, ty už to víš. Říkám, no, on říká, no, Erik Stark se jmenoval. A teď je Erika. On říkám, takže to je chlap. A on říká, no, přeoperovaný, už není chlap. Už to je v pohodě. Říkám, ne, tak to ne, vůbec, jako. No a pak mě jak přesvědčili tady to a teď jsem dělal scénu právě tu postelovou akci. No. A já jsem vůbec nevěděl, že ona vyleze z té koupelny nahá. To bylo jako překvapení. Hezký překvapení. Já jsem to vůbec nevěděl, tohleto. Ty já v té posteli a opět jsem se modlil, říkám, ne, ty vod. Kam co mám dělat? Říkám, mám se s ní líbat? Nebo s ním teda? Nebo já ne. Nevěděl jsem, fakt dlouho, já jsem se potil tam. A teď vidím, že vylezla Erika a moje oči hned. Říkám, žádný jizvy nevidím, ne, tady to. A ona s tím více blížila, já tím více mám, a oni řekli, stop, ty se jí koukáš mezi nohy. Já říkám, no a kam mám koukat? No jasně. No, tak, člověk nevidí tak často přeoperovanýho. Tak to nešlo, prostě mi to nešlo. Tak jsem stál s tím postavem, řekl, ale Zdenku, musíš to na to, to není de facto, jsme si dělali legraci, to je opravdová ženská. A ona mi to taky potvrdila, jo, já jsem ženská. Ne všim všudy. Já říkám, tak jo, no, dobře. Říká, to nebyla úplně první postelová scéna. Ne. Předtím byl ještě Nikdy nejsme sami film. Ano. A tam byli s Lenkou Vlasákovou. Tam tě taky museli přesvědčovat? Ne, tam vůbec. Ne. To byla moje první akce, jako postelová akce. A to jsem si poprvé v životě fakt připadal, jako že jsem manželce zahnul. Protože my máme takový strach, že my se máme jako fakt rádi. A když jdu domů, tak se těším, jako jo. Tezky. A koukám, už spí, tak je to dobrý. A... Ale jako těším se domů, jo. A tam jsem si to právě, jsem si říkal, jo, já jsem jí zahnul, nebo něco takového. Že to, mě to tak připadalo, fakt mi to, ale fakt jsem nad tím přemýšlel. A pak, když jsem dělal Lenku, říkám, já jsem na to. Jako s Lenkou to nebyl problém? Nebyl to problém. Lenka byla hodná, výborná, jako super herečka. A manželka to brala, že to je jako herecký? Ano, tam to poprvé pochopila. Takže nepodezírala tě, že budeš něco mít? No, v začátku to bylo takový, jako, že hele, tak ty si teď budeš užívat, protože ty si natočil Cestu ven a ty už jsi herec a tohle, takže ty si teď budeš užívat. A říkám, ne, tak ty... Říkám, máme se líb, ona, jo, no tak se budeme mít ještě líb, ne? Jo. A ona říká, hele, tak jestli to máš dělat někde zadarmo, tak aspoň takhle ty nejseš peníze. Jestli máš odvádět zadarmo, lepší, když nosíš prachy domů. Jasný, no. Ona mi říká, jsi stejně nevěrný, ale přitom jsem věrný, ne? Jasně. On říkal, že jsi stejně nevěděl, jak mi to je jedno. Hlavně přinesíš tomu prachy. Takže to je dobrý. Jo. Dobře placená nevěra. Nikdy nejsme sami, to mělo premiéru, myslím, zahraničí na festivalu. Ano, v Berlíně. Ano, a tam Hollywood Reporter, časopis tě přirovnal k slavnému herci. Erik Bana. Jo, Erik Bana. Ano, můžeme se podívat, jako je tam ta podoba. Ne, opravdu to jako prestižní časopis Hollywood Reporter přirovnal.
Zdeňka, k tomuhle tomu? Ale, no. Jako nevzal jsem celou postavu, ale jako ta podobnost tam je jasná, že jo? A trošku ta barva, nevím, jestli to sedí. Jako, že by měl víc na sluníčko? Měl být do solárka, no. Já už to mám zakázaný, tak bude muset von. No a když ty jsi ho znal? Ne, neznal jsem. Jasně, co s ním? No a tak ale žena může být šťastná, ne? Jo, tak ona je v pohodě. No chodem, vy jste si spolu zahráli, ne, v Raplovi? Ano, já jsem potřeboval dívku. Co? To jsem nechtěl říct. Oni potřebovali... jak se to říká tady těm? Patrně herečku, která by hrála ženu, která provozuje nejstarší profesi. Ano, tak. Prostitutku. Tak, prostitutku potřebovali. Tak jsem tam dal manželku, nevěstu, kamarádku od kolegy, co jsem ho natáčel a takhle. Potřebovali tam, no. Tak jsem je tam dal. Jo, hraje celá rodina. To je hezky, že se tak podělíš, aby si žena to vyzkoušela. No. Mě taky zaujalo, že ty jsi hrál, co to byl, seriál nebo filmu Marko, a tam jsi hrál mrtvolu. Krásně. Jo, no. A já jsem tam usnul, ale. Kde? Oni mi dali takovou pytle. Jako na ty mrtvoly, jak se dává? Jo. Takový, já říkám, tam nebude zvět, říkám, tam byla nějaká mrtvola, ne? Oni, ne, to je nový, to je čistý, tohle. Tak jsem tam vlezl, že ho přesvědčili mě, já jsem tam vlezl. A oni tam furt mleli, ty Dánové. My jsme neuměli dánský, že jo, ani já, ani ten kolega, co se mnou točil. Tak jsem tam čekal tady to, říkám, já jsem v tom pytli, tak... No a usnul jsem, že jo. A mezi tím oni se Dánové domluvili, že jdou na jiný obraz. Jo, do lesa, jak tam nabourá to auto, že jo, tu honičku. No, tak já jsem tam usnul, já jsem se probudil ve 2 hodiny, říkám. A bylo 8 hodin ráno, bylo 8 hodin ráno, že jo. A já ve 2 hodiny se probudím, když jsem usnul. Ve 2 hodiny jsem se probudil, říkám, co tady dělám? Tam byla jenom ta sanitka rozsvícená. Jo, říkám, krásu, říkám, kde jsou všichni? Koukám 2 hodiny. Říkám, tak to jsme asi něco prošvih. Jsem se bál, že jo, teď tam za ním a běžím tady to a oni, a Zdenek se probudil tohle. Říkám, probudil, byste mi tam nechali. A ten, co tam překládal, ten jeden Čech, on říká, Zdenko, oni na tebe zapomněli. Oni říkám, nechali... oni nenatočili ten obraz, že jsem mrtvej? A oni vůbec to netočili. Říkám, aha. Říkám, a takže já jsem skončil teda. A on říkal, no ty už můžeš jít na hotel. Říkám, dobře. Ty jsi usnul v pytli na mrtvoli? Ano. No, tak to jsi byl unavený, to byl taky nějaký... Hodně jsem byl unavený, no. Třetí večírek? Ne, to jasně ne. A ty jsi hraješ teď i v mezinárodních filmech? Mám tady krásnou ukázku, že jsi hrál... no to uvidíme. Matko Harkness. Chlapec, kterému říkají Vánoce. Za vaše pohlavné zločiny proti elfům vás tímto jednou provždy vyháním. Můžete nás trestat, ale nikdy nám nemůžete vzít zem, po které tu... To prý byla skvělá role, protože jsi ani jednou nemusel mluvit. No, to bylo strašný. Víte, jak jsem tam trpěl, tady v tom filmu? Ne. Ono bylo horko tady u nás na Barandově, protože pářák léto. A já tam zimní věci, tohleto, rukavice. A ta paní přišla, když jsem třeba poprvé, že do maskerny, tak ona mi dávala ty věci a ona říká, ty ženský něco anglicky, ne? A já říkám, co jí říkají, nerozumím, co tam mluví. A ta holka mi říká, ne, že nebudou muset vám dělat ty uši, že to máte takhle pořád. Říkám, a to mě to má uklidnit teď, jako jo. Ona ne, já jsem vám to špatně řekla. Že vám nebudou muset dělat ty špičky na uších, aby... Já říkám, jasný, to mu rozumím, no. To fakt je, že tam hraješ elfa, to je třeba elfa, říct. No. Takže říkali, že uši... No. No, ale my jsme tam 12 hodin běhali nahoru, dolů do toho, na ten hrad, co tam byl udělaný, ta kulisa, ty dřevěný, ty schody. A horko, já ty rukavice nabalený, beranici. Země tam úplně lilo. A 12 hodin nahoru a dolů. Říkám, my furt jenom běžíme, co to je? Říkám, mě už bolej záda, nohy mě bolej. A my furt, no, čip, víš, a běželi ty dolů. A zase stop, pátky nahoru. A zase, hej, čip, a zase dolů. A 12 hodin. Říkám, tohle mě nebaví, tohleto. Bylo strašně. A pak jsem tam jednou, že jsem jednou tlačil ty zaňky. Jo, a on se otevřel ten strom a on tam, já na něj, to bylo celý. A 12 000 na den. Super, ne?
No ty krásu, bylo strašný, no. I když teda Usain Bolt, myslím, že bere víc. A, no, a taky ten lepší hrát v českých, ne? No, takový je. Il Bohemo, šest českých lvů. Jo. Tam hraješ sultána a karetního hráče? Jo. Dobrá role, ne? Dobrá. Tam se tolik neběhá? Tam se neběhalo a já jsem taky nemluvil. A to jsem šel jenom tak pomoct Petrovi, protože ze starý známosti. Jo, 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 jasně, jasně. Jsem si tam sedl, přinesl jsem tam nahou ženu, krásnou. Dobrá byla, dal mi číslo, ale já jsem pak na ní zapomněl. Nevolal jsi? Nevolal jsem, zapomněl jsem na ní. Jasně, jasně. A, no, z dalších rolí, ty jsi tančil ve Stardance a mě zaujalo, že jsi tam ocitnul omylem, že jsi nevěděl, že tam budeš muset tančit. No, to jsem nevěděl, no. Kde máš ty informace? Může, ale... Jak člověk jako jde do Stardance v domění, že tam nebude tančit? No, protože mi řekla, volala mi agentka, ona mi říká, Zdendo, hele, chtějí tě do Stardance, tady to je to takový zábavný pořad, je to prestižní, tohleto. A říkám, no super. Ona říká, hele, tam jsou takový a takový peníze. A říkám, dobrý, to říkám, berem. A že jo. Ona říká, no a proč ty zatančíš, že jo, dobrý. A říkám, hezky. Tak já jsem myslel, že jeden tanec, že jo. A že mě to naučej. No budeš to trénovat, tě to naučej, neboj se. A říkám, víš, já to neumí ty tance. To tě naučej. Tak já tam přijdu za tou Terezou, ona mě tam učí tancovat. Týden. A já říkám, my tančíme už třetí tanec. A říkám, my jste říkali jeden, ne? A ona do to říkala, říkám, no, asi Wendy. Ona říká, ne, to Zdenku, to budeme tančit prostě. A oni nás budou, jestli postoupíme, tak půjdeme do dalšího kapu. Zase nám dá jiný tanec. Říkám, jak jiný tanec, zase dal jiný tanec. Říkám, mě bolí nohy, ty vado. A ty její rozcvičky, tady to bylo furt jakože před zrcadlo. Já když jsem se tam postavil před to zrcadlo a viděl jsem tu postavu. Říkám, pane bože, a teď jsem viděl jí, jak ona je štíhlonka a krásná. A ona, pata, jo, špička, pata, a furt špičky. A právě proto jsem dostával křeče do těch šlánů. No jasně. A když jsem si šel lehnout, tak mi takhle skákaly nohy. Já jsem šel na hotel, že úplně unavený jsem si lehnul a ty nohy. Takhle mi skákaly. To se držel moje nohy. To jsem poprvé v životě zažil, že takhle sami skáčou nohy. Tak říkám, tak to ne. Tak jsem šel spát, jak druhý den zase na ten trénink a říkám, Teresko, nezlob si, já už se rozcvičovat nebudu. Už tak jsem se radši nerozcvičoval. Ale bylo to jako strašný. Slow fox. Ona, jako když jdeš po medu. Říkám, jak může jít člověk po medu? Říkám, díky, to co to je, tyvo, jak může, jak si chodí po medu, já nevím. Blbě, no jasně. No. Ale pe- a ona, ale víš, jak se točí ty poprvé? Říkám, no. No tak takhle se budeme točit, jako takhle a takhle. Říkám, aha. Hele, ale válc tě prý bavil. Válc, jo, ten jsem si oblíbil, protože to bylo takový společenský, ona sice nemohla blíž, protože jsem měl větší břicho, jo, ale bylo takový, že elegantní, připadalo mi to jako, fakt jako pro chlapa, jo, akorát mi učila to držení. A chudák mi vždycky zvedala tu ruku, ona říká, ty paži nahoru, víš, že to, ona říká, já to Zdenku neunesu, já i tebe, i sebe. Říkám, aha. Že já jsem se opíral o ní, že jo? No. Takže takový ty věci jako slow fox, ča-ča, nic. To by nešlo vůbec. Tu času jsem tam úplně odflák. Já jsem ji tam odchodil prakticky. Já jsem ji tam odchodil. A ona mi, oni mi řekli, že prostě to bylo úplně zanedbaný a tohle. A říkám, to je ještě horší. Genzer to mi úplně zničil. On mi říká, že mám jít někam do lesa nebo něco takového. A jsem se pak styděl a říkám, já to se mnou. Říkám, já jdu. Já končím. A já jsem s tou vůbec neuvědomil a řekl jsem to i před, jako před týma soutěžícíma, jako v šatně. A tam byla Tereska. A oni mi řekli, hele, před ní bys to asi neměl říkat. Tak jí to asi mrzelo, tak mi to pak přišlo líto. Říkám, ty krásu. Tak jsem šel za ní, omluvil jsem se jí, říkám, hele, já do toho půjdu s tím, že prostě, když už jsem šel do té války, tak ji dotáhnu do konce a půjdu do toho ze všim. Jako. Tak jsem koupil kytku, omluvil jsem se jí a 4 kola vyhodili nás. Pak jsem se těšil. Pak jsem se teprve těšil. Tak ono je blbý, že mezi ty latinskoamerické ani standardní tance nepatří čardáže. No právě, no a vůbec jako, že... No když jsem slyšel ty názvy, říkám, že tu není žádný cigánský tanec, ani... Říkám, takhle se ani na diskotekách netancuje. Říkám, co to je za tance? Já jsem to fakt vůbec nechápal, celou tu dobu. No. Až do té doby, než mi půjčili z České televize flešku, jo, kterou jsem si mohl na hotelu pustit. Tak jsem mi dal do toho notebooku a teď koukám, co to je. A tam byl zrovna ten Pavlásek a tady ty ne. Říkám, cože? A teď jsem tam viděl, jak oni tancují, to držení, o to originál tance, všechno. Říkám, tak to ne, to končím. Říkám, to já odstupuju.
No a ona mě zase přesvědčila, Tereska, neboj se, Zdenku, to dáš. Ty lidi to taky neuměli. A dál jsem. A dál jsem. A ty vůbec máš ty soutěžní pořady, ti nějak jdou? Já jsem tě viděl v Můj muž to dokáže. Můj muž. Tam jsem si málem zlomil krk, ale dobrý. No to, a co jsi tam měl za úkol? Ale musel jsem udělat stojku, jako. Dobře. A vypít 10 skleníček, nebo 7, teď nevím, šampaňskýho. No ta druhá půlka je v pohodě, ne? Jako bez té stojky. No, bez té stojky, jo. No. Ale s tou stojkou. To mi všechno stříkalo z nosu ven. Říkám, jak se to dá vypít? Ne? Já jsem se úplně snažil, že se to dá jako polkou, tak jsem se hodně napil tím brčkem, jsem zatak a když jsem polkul, tak tak se to přelejvalo všechno dolů. Přijáte, a ty jsi měl dva úkoly, ne? Ještě, týma, já jsem ještě jeden úkol. Jo, ten byl nejlepší, ten úkol. Já jsem hádal, jaký mají kozy, ty, jaký mají čísla podprsenek, nebo ty ne, podprsenek. Košičky, myslíš? Počkej, co já jsem to hádal? To nevím, jestli číslo po prsí nebo číslo podprsenek. Asi po ty podprsenky, ne? Já úplně nevím. A šlo ti to? Měl jsi to foku? No oni tam říkají A, B, C, D. Jo, to byly podprsenky. A, B, C, D. Jako. A teď... Jaké to můžou být možnosti u testu? No, tak jedna, ty poslední, já jsem všechny uhod. A byly ty předposlední, tak jedna přišla a řekla, já jsem řekl C a ona říká ne, D. No říkám, jak to možný, že to máš stejný jako tamhleta, ne? Úplně, že jako stejný, ale ona měla D. Jediná, co měla Dčka, ale vypadaly fakt jako C. No, tam je to možný. Ve začátku jsem si myslel, že si mám jako šáhnout, víš, a tady to. Takhle jsi to nedovolili. Ne, to by ti manželka neodpustila taky. Tak vy jste spolu dlouho žil s ženou? 24 roku. A dobrý. Jo, furt se máme rádi. Furt přijdu domů a... A spí. A spí. Tak vy máte kolik děti dospělí už? Mám, 3 děti mám. Dva kluky dospělí a 17-letou dceru máme. To je hezký. A dva vnoučátka. Kolik? A ještě dva, no. Dvě vnoučátka. Dva kluky máme a... Neteř, kterou vychovává moje žena, tak má holčičku knokovo. Takže to je jako naše vnouče, takže... Mně se líbí, ty někde říkáš, že podle toho, kolik má člověk dětí, se pozná, kolikrát ho měla manželka ráda. Ano. A mě měla ráda jenom 3x. No, co by za to někteří dali, že jo? 3x není úplně málo. Ale krom toho, že teda jsi šikovnej stran dětí, tak ty jsi prý i manuálně zručný. Ano. Máš stavební firmu, kam chodíš pracovat, když zrovna neusínáš na place. Ano. A to tě baví? Jo, tak... Tohle byla vždycky moje profese, že jo, tohle jsem dělal celý život, nebo jsem dělal zahradnictví, mě baví zahradnictví hodně, protože já jsem dělal vždycky les produktu po Plze u pana Točiny a tam to bylo úplně super, jako tam nás naučil dělat okrasné zahrady. Hmm. My jsme dělali realizace zahrad, dokonce panu Paroubkovi jsme dělali zahradu a bylo to super. A dobrý. Hezky. Do dneška mu to kvete. Mně se vždycky líbilo to, že když jsme tam přišli, tak to bylo celý zbouraný hlína a prostě humus, ale to jsme vyfotili a pak, když jsme to dali dohromady, dali jsme trávu, závlahy, tohleto, kytky, rostliny, cedry, tohleto, a pak jsme to vyfotili, tak to bylo pěná hra. No to se mi vždycky líbilo. No ale herectví je asi zábavnější, ne? Jo, to je lepší, no. Prý máš vysněnou roli. Vysněnou roli? Hmm. Romský Obelix. Ano. To je to fakt tvrdí, to jsi někde řekl. Ano, ano. Jak si to jako představuješ? No já jsem to řekl jakoby v legraci, protože jsem si viděl sám sebe. Od té doby, co jsem se viděl ve Stardance, v zrcadle, tak od té doby se nazývám Obelix. Jasně. Takže bych si zahrál Obelixe. Rozumím. No a zároveň ještě připravuješ Socky na ruby, pořad zábavný. Ano. Který bude vycházet ze skutečných historek. Ano. Zážitku. Bude tam i ta historka se ztrátou řidičáku? Myslím, že jo. A to se stalo jak? No, to se stalo tak, že nejdřív mě chytli policajti, že jo, že jsem měl rychle. Měl jsem 180 a něco. No, to oni dělají, no. Tak to bylo dobrý. On říká, to bylo dobrý. Ne, on mi říká, že jestli mě chytnou ještě do roka jednou, tak mi se vedou řidičák, že jo. No a já jsem si tenkrát koupil trojkovýho Superba a chtěl jsem ho vyzkoušet. Protože já jsem vezl Segru do Nymburka a ta navigace, co tam byla, mě vzala přes nějaký vesnice, takže jsem to nemohl jet, že jo. Ale na zpátek jsem si to vypnul, dal jsem si tam normálně přes dálnice a jel jsem pro ty Hradecky, že jo. A jak jsem to tam pustil, ty vado. A vybrzduje mě bílý Superbo, říkám, jsem mi vybrzduje blbeček jeden, ty vado.
jsem ho přežil. A šlápl jsem na to, že jo. A oni za mnou, že jo, zase mě předjeli a no, světla. Říkám, to byli policajti. A manželka vedle mě, ty jsi blbeček, tak to je normální, že ty jsi blbeček. Říkám, jsi jednou chytrá, tyba. A ona tak když tě vybrzdila, tak jsi viděl ty kostičky vzadu, ne ty světla. Já jsem s toho vůbec nevšiml. Jasně. Nějaký no a tam mi řekli, že jsem měl 247. Jo, 247, a říkám, když jsem brzdil, protože jste mě vybrzdili. Jak jsi mohl 247, když jsi brzdil, ty jasný? No, když jsem je bral, že on říká, pane Godla, dvakrát jsem vás naměřil. A byla tam jedna ta opice jeho, ta policajtka, nebo co to je. A ona se zrovna učila na ty radary, na to měření. Ještě mi to napsali do papíru, že jsem dostal ten zákaz, tady to, že se učila na to, takže mě hned odflákla, že jo. A ten policajt mi ještě ukazuje na ní, že... On by ne, ale... No, že on ne, ale... No, prostě nedala, hned šla ruku po foťák a... Jestli nechtěla selfiečko jenom no, s tebou. To jo. No a dostala mě jako, no, velmi ten řidičák. Já jsem jim ho nedal, ten řidičák. Oni řekli, že zdáte ho tam, a já jsem ho nedal, jo. No a bum, a pak mi chytli Chomutově, že jo. Počkej, ty jsi měl... Tebe dvakrát chytili za rok, ty jsi měl odevzdat řidičák. Ano. Neodevzdal? Neodevzdal. Hrdina. A pak tě chytli v Chomutově. Chomutově, no. Co chtěli? No, člověče, někdo mě udal. Někdo tě udal? Někdo mě udal a oni, já jsem jel na benzíku, že si vysávají auto, ne. Tak jsem byl na vysávači, tak jsem vysával auto a vyjíždím ti z benzíka a oni hned, říkám, co jedí, co mi to udělal. Ještě jsem ani, jenom blinkr jsem vyhodil, že jedu, ne, na dálnici. Oni hned za mnou. No a pane Gora, my jsme tady na udání, takže řidičský průkaz, který jsem měl dávno odezdat. Říkám, cože? Byli se na udání, no. Takže mě už nenechali jet, musel jsem zavolat kámošovi, aby přijel pro auto a se své s nima. Už ho máš zpátky? Už ho mám zpátky. A dobrý? Pecka. Kolik jezdíš? No už o 7 kilometrů míň. Takže bezpečně. Jo, bezpečně. A ti to vydrží. Já děkuju. Zdeněk Godla.